Dneska zase udělám krkovici. Tak tohle všechno budeme potřebovat na tu dnešní mňamku. Věc číslo 1. Nakrájím maso na tlustší plátky. Řekněme tak 2,5 cm bude dostačující. Samozřejmě můžete to udělat i z jiného vepřového masa, třeba z plece nebo kýty, ale mě to nejvíce chutná z krkovice. Plátky masa ještě přepůlím. Jinak příprava dnešního pokrmu zabere přibližně hodinu a 3/4, ale zase na druhou stranu je to jednoduché. Nakrájené maso osolím a opepřím hezky z obou stran. A potom sůl a pepř do masa zapracuji. A ještě jedna věc, kdyby tě délka tohoto videa příliš unavovala, tak se podívej na Facebook, tam ty videa mám do minuty. Dneska vařím krkovici na hořtici a na medu. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Jo, a dej mi like a zapni si odběr. A jak už jsem říkal, sůl a pepř do masa pořádně zapracuji a potom už rozpálím pánev hezky na 9. Budeme prostě restovat z prutka. 2 lžičky rostlinného oleje. Přízdivci sádla to prostě můžou udělat na sádle. A jdeme zase zpátky k masu. Maso opékáme 4 minuty z každé strany. Hezky z prutka. V této fázi někdo říká opékání, někdo zase restování a někdo smažení. Ježíš Maria, je to video. Víte, kolik tam toho oleje dávám a co s tím dělám. Takže to je snad jasné všem. Nejsme ve škole, aby jsme z toho dávali známky. Výborně, maso už je krásně do zlatova a stáhnu z pánve. Na drobné kousky nakrájím 2 cibule. Cibuli si rozhodně připravte dopředu, aby vám to hezky ocípalo. Já to mám v zájmu srozumitelnosti receptu, sestříháno tak, aby to hezky na sebe navazovalo. Do výpeku po mase přidám nakrájenou cibuli a cibuli restuji 5 minut. Po 5 minutách lehce podleju vodou, řekněme 1 deci vody bude stačit a restuju cibuli dalších 5 minut. A to dělám z toho důvodu, aby se mi cibule restovala hezky rovnoměrně. Výborně, cibuli už mám tak akorát udělanou a přidám 4 stroužky česneku, který promačkám, anebo ho můžete takhle rozmáčknout a potom nakrájet. Česnek hodím na pánev a hnedka stáhnu výkon sporáku na 7. Směs jsem ještě zamíchal a přidám 2 lžičky hořtice. Můžete dávat plnotučnou hořtici, případně dižonskou hořtici. A samozřejmě, když to dělám na medu, tak bez medu by to nešlo. Přidám 1,5 lžičky. A krátce, přibližně 2 minuty, směs míchám. Hezky, aby mi hořtice s medem skaramelizovaly. A jdeme ochucovat 1 vrchovatá lžička tymiánu, 1/2 lžičky rozmarínu a 1/2 lžičky oregana. A pokračuju dál.
solí a pepřem. Množství máš v titulcích. Když už je k videu dávám, tak si to taky přečti. Směs rychle zamíchám, přidám maso, které ve směsi obalím. A hnedka po obalení rychle podlívám pivem, černým. Pokud tam naléte světlé, budete to mít hořké. A pokud náhodou nejste fanouškem černého piva, tak to pivo nařiďte v poměru 1:1 vodou. A ten zbytek piva vypijte. Tak jo, a to máme už to nejtěžší za sebou. Přikryju poklicí a řekněme tak 70 až 90 minut dusím. Samozřejmě do té doby, dokud to maso hezky nezměkne. A přibližně 10 minut před koncem vaření, respektive dušení, lehce podkryju poklici, aby mi omáčka zhoustla. A jakou přílohu? Třeba bramborovou kaši, s touto miluju. A nebo bramborové hranolky, případně vařené brambory, to nechám na vás. Já mám hotovo, takže jdu nadávat na talíř. Jídlo jsem dovařil přibližně v 1 hodinu ráno a zblajznul jsem celou porci. Ještě že celý víkend jsem byl na volejbalovém turnaji. Na závěr, aby to hezky vypadalo, tak ještě bramborovou kaši ozdobím nakrájenou petržalkou. Je to super, nechválím sebe, jak jsem dokonalý kuchař, ale chválím recept, jak je dobrý. Závěrem, maso se krásně rozsýpá, to byl hlavní cíl. Guláš taky nevaříte 10 minut. Přátelé, já se s vámi loučím. Dejte mi like a zapněte si odběr. Tedy pokud už neodebíráte, dolů pod video, do komentářů, napište něco hezkého, něco zajímavého. Třeba pokud jste tento recept vařili podle tohoto návodu, tak zda se vám jídlo povedlo a zda vám chutnalo. Přátelé, ještě jednou, já se s vámi loučím, přeju vám dobrou chuť a mějte se hezky. A někdy jindy zase uvaření, na které se dnes už zase hodně těším.